Já vás zdravím lidi, tady Adamko, vítám vás na kanále Adamkova herna a jelikož jste klikli na tohle video, tak jistě víte, co se tady bude dít. Spustíme si tady soutěž na Synoctip online kasino o 1000 free spinů. Takže 10 z vás vyhraje 100 free spinů a budeme se na to podívat, co vás tady čeká za podmínky. Je to úplně jednoduchý, takže jdeme na to a užijte si video. Takže máme tady připravenýho huntera, já tady pustím takhle pár otoček do pozadí, aby se nám tady něco málo točilo. A jak jistě víte, tak pravidelně každý měsíc spouštíme, počkám po výhře, aby vám to tady takhle moc nesinkalo, ale víte co, ne, to zvládneme. Hezký, hezký. Pravidelně každý měsíc děláme tady na YouTubeovém kanále Adamkova herna, tak spouštíme soutěže na Synoctip online kasino a pravidelně to jednou měsíčně vždycky 1000 free spinů pro 10 z vás. Což znamená, že 10 z vás vyhraje krásných 100 free spinů. Což? Je krásný. A teďkon se ptáte, co pro to musíme udělat. Já se podívám na datum. Soutěž jsme oznamovali na streamu a půjdeme se na to podívat. Víte, kdy to vyhlásíme? Vyhlásíme to v středu 10.4. 10.4., protože mám narozeniny. A v ten moment to bude velký. Protože v ten den budeme rozdávat i mnohem víc free spinů než normálně, takže všichni doražte 10.4. na můj Twitch, který najdete dole v popisku, budeme losovat tuhle soutěž a plus rozdáme extra free spiny. A jaký jsou podmínky? Úplně jednoduchý. Dejte mi tady like, odběr na tenhle ten kanál a napište mi dolů do komentářů, jak se jmenujete na Twitchi, nic jiného. A přičte 10.4. v 19.00 na stream, kde si to vylosujeme a uděláme speciální narozeninový stream. Tohle je asi úplně ideální, taková kratoučká soutěž. Dáme tady, hele, dáme tady teďkon 10. Aha, dobře, tak ne, tak ne. Chtěl jsem tady dát nějaký otočky za 20. Teď jsem to trošku popletl, ať to tady trošku zaokrouhlíme. Dáme tady za 20 a dáme tady pár za 50. Když tady máme takovouhle krásnou soutěž, tak to teďkon tady jdeme roztočit. Počkáme, aby nám tady padla třeba aspoň jedna výhra, aby jsme viděli, že nám tady něco padne. Doufám teda, že nám tady něco padne. No a uvidíme, co se bude dít. A máme tady výhry, samozřejmě, ano. Zkusíme to zaokrouhlit. Samozřejmě, jak se říká, zaokrouhlování, to je ta nejhorší věc, co se může stát, ale třeba nám tady ještě něco padne. No a jinak těším se na vás. Přeju všem hodně štěstí. Přeju vám, ať vyhraje, no. Já bych to přál všem, já bych sem přál, abyste vyhráli všichni, ale bohužel to nemůžu, tak jakoby takovou moc na to nemám, takže doufám, že tenhle ten rok vás budu moct obohatit co nejvíc. Tohle je pro dnešní video všechno a já vám přeju, ať se daří, hodně štěstí všem a vidíme se na dalších z mých streamů, kde pravidelně rozdávám free spiny. A teďkon, kdy nevíte, jestli streamu, tak vám tady vyskočí takhle krásný rozpis. A můžete se někdy přijít podívat. Přeju vám hezký den a ahoj. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have